těžký, ale myslím si, že je Zidane. Ten první, když jsem začínal proti Spartě. Myslím, že v lize to byly Budějovice nebo Příbram, Bohemka možná. Na tím se nepřemýšlel ani. Mě to vždycky hnalo k tomu sportu a abych vlastně se tím fotbalistou stal. Já nevím, snad asi nějaký manažer třeba nějaké firmy. Řízek s bramborovým salátem. Tak měla by určitě inteligentní, smysl pro humor a musí určitě dobře vypadat tak, aby se mi líbilo. Dřív to byl vlastně Arsenal. Teď už snít ani nemusím. Peral to ani nekopu, ale počkej, zkusím to. Já nevím, asi měl jsem možnost chvilku i v reprezentaci hrát s Pavlem Nedvědem. Co bych řekl z českých, tak Lucie. Odkládat věci, které by se měly vyřídit zavčasu. Já jenom ten WhatsApp. Jelikož je moje pozice defenzivní záložník, tak víc bránit, ale strašně rád bych ji utočil. Pravá. Ve volném čase se věnuju, když to jde vlastně nejvíc rodině, vlastně klukům, co mám, a snažím se být u nich. Snažím se s nimi dělat cokoliv, prostě co oni chcou, a když jde trošku na mě, tak začal jsem trošku jakoby trénovat golf, takže to.